Čusek, jsem Šifrika a dneska už vidím z dalšího tréninku s Maky. Čusík. Dneska se lidi po dlouhý době staneme na 24 hodin takovým tím prostě řečníkem, jednoduše. Tohle to se jmenuje, že speech training, nebo jak to mám prostě vysvětlit. Jsem osobně zvědavý, jako co to... Já si se randu. Tohle mi tak chybí. Víte, že vždycky, když hrajeme nějakou hru, takže Minecraft, jestli hide and seek, nebo prostě něco cokoliv, nebo jinou mapu, tak vždycky musím na ten záchod. Ale nikdy nemůžeš si na to sednout, a když si na to můžeš sednout, tak neděláš tyhle zvuky. Jo, já vím, no. Ježišmarja, to je hnus. Už je to tady zase lidi. Doufám, že jste se těšili na další pokračování, protože se udělala teda nová mapa, konečně díky bohu za to. A jo, já jsem na to osobně teda fakt zvědavý. Dáme tady start button. A it is time for our speech language pathologist training. Je to strašně dlouhý název, až trošku jako reálně nechápu, jako co to sakra jako má být, ale předpokládám, že to má být to, že máme být teda jako nějakým tím řečníkem, nic víc. Jinak já skočím do zamáky tady v tom výtahu, do toho výtahu ani nemusím chodit. A lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude mi tomu nějakých těch klasický prostě 800 lajků. Já není to hned tady. Tak to bude fakt parádička. Myslím si, že Maky ne. Musíš tam dojet. Ty bože, to je mega nahlas. Nevadí, jeď, prosím tě, za chvilku se to stejně utlumí, jak vyskočíme zven z auta. Makina nás tam dneska doveze zase, jako vždycky, je to nejlepší. Vždycky se sednu, že jenom do auta nic nedělat. Výjimečně tady nejsou dvě autíčka, no. Víte, co je nejvtipnější lidi? V Minecraftu tam... mě Makina vždycky veze autem, jo, nebo když tam je nějaký auto, tak mě vždycky Makina veze. Ale když jsme v realitě, tak vždycky vozím Makinu já autem. No, vidíš. Takhle jsme se aspoň vyměnili, takže aspoň na jednu stranu fajn. Myslím si, že jsme na nějaký škole. Asi to bude tady. To je škola. Takže my se podle mě budeme učit být řečníkem, pokud to chápu teda dobře. Hele, sekretářka, dobrý den, paní. Hej. Ježišmar. Hele, ona už má i plešku. Ježišmar, dobře, tak jsme tady pro ten trénink. Head up and see the doctor about your training. OK. Máme si teda pokecat s doktorem nějakým. Asi doktor na řečnění, nebo já nevím. Doktor Lang. To je sexy holka. A ještě k tomu doktor Lang jako language, že jo, Ježíš Maria. So you do training well done, blah. This is a superhero speech language pathologist training. Počkejte, že my budeme jako se chtít naučit mluvit jako superhrdinové? Chápu to dobře? Divný, ne? Jakože, já tě zachráním. Ne? Tak ne. Co tam bylo v Česce? Nevím, jaký pils. Tak mi to, taky jedny. No oni tam byli jenom jedny. Aha, je to trošku divný. Nevím. Počkej, co ona tam všechno říkala? The first page. Hulk. Počkej, ne, kde máš Halka? Kam jsi? Já vím, Maky, co? Co? My budeme léčit superhrdiny. My nebudeme žádní řečníci. My budeme léčit superhrdiny. Protože my jsme dostali pilulky a my je máme dát právě tomu Hulkovi. Jo, tak hodně štěstí. Protože když tě najednou chytne, tak uvidíš. Já mám takový dojem, že ten vždycky ten superhrdina má vždycky nějakou poruchu, jo? Že se mu prostě něco stalo během toho, co útočil na nějaký jako prostě týpky, jenže já se ani nedostanu, jo? A vlastně my ho máme vyléčit pomocí těch nějakých pilulek, který vždycky dostaneme. Počkej, já půjdu sem. Tady můžeme projít přes postel. Ne. Rychle, ne, nedostal jsem se tam. Musíme se tam rychle dostat vždycky, jo? Vždycky tamhle za roh. Tak pojď, hele, tak rychle dělej, proskoč to a jsem tady. Já ne, ale tak. Já tam nemusím, takže v pohodě. Jo, Mak, já to stíhám v pohodě sám. Ne, Luzia, tak to nestíhám. Hlavně já mám jim ty pilulky, jo, kdybych tam bylo víc, tak neřeknu. Dobrý, podělanej Hulk, který musí furt dělat bordel. Ježišmarja, to je fakt nadlouho tohleto, co si budem, jako než se tam k němu dostanem. Jako kdo by to sakra čekal, že budeme prostě lidi reálně léčit superhrdiny od toho, že je o něm hráblo. Jako, to je takový trošku... to váš problém. Jo no, tak já musím tady to obejít, ano, krásně, jsem a už jsem skoro u něj. Tak, piluky, Halku, počkej, ještě teď jdu tady za roh, paráda. Zajímavý je ten jako zvuk nebo slovo, nebo co to říká. Hele, yeah, you seem to be doing better, you can join the team again, ano. Co to bylo, jak prostě... Takže se chci podívat na tu džuznu. Jak prostě jenom vyskočil ven a čau.
OK, no tak fakt jako, že jsme mu pomohli, dali jsme mu pilulky a už není nějak jako zaseklej, nebo já nevím, prostě už mu nehrabe Hulkovi. OK. A můžeme se vrátit prej zpátky za tou doktorkou, takže jdem rovnou za ní. Co tady profesorka Langová, nebo doktorka Langová? Ano, hello, to je všechno? Nebo za kým máme jít? Head upstairs to see doctor. Aha, tak nahoru máme jít. Mhm, já už tam běžím. Ano, uvidíme, koho teďko budeme léčit, schválně. Válte nikdo. Tamhle! Ježíš, on vůbec nebyl vidět. Přes ty tanky, viď? This patient seems have to completely lost the ability to speak. Pozor, takže ten... Spider-Man. Aha, protože ztratil kompletně funkci jako mluvení, jo, takže máme mu teda nějak pomoct. Co je v čestce? Kde je čestka? To tam co spila, ne? To není čestka? Ne. Počkej, tak co tam máme? You can figure out when he trying to say, could you write it down and give it to me? Aha, počkej, tak možná něco u něj si náhodou. Jo, aha, tady je čestka. Máme, jasně, koukej, on střílí na písmena a my máme právě vyřešit to, co on jako chce říct a to máme napsat na papír. A tomu dát tomu potom tomu doktorovi. A jak máme vědět, kdy začne? Když bude chvilku pauza. Teď je pauza. Tak, a koukej se. Dobře. No, tak, hele. M. Ma. Ma. Mas. Mas něco. Mas. Teď je druhý slovo. Ty písmenka jsou strašně mrňavý. Jo, no. Mas něco, jo. Tak schválně. Tak znamená. Hele, teďko. M. A. A. S. S. K. Mask. S. S. T. Stu. Něco s. T. Něco k. Stack? Asi stack. What the f... Co to je za slovo? Mas? Počkej. C, t... Stuck, no, to druhý je stack, jakože je stacknutej, to je stuck, ale to první je m, a, s, mask. To je fakt divný. Tak já to napíšu, jo, schválně. Uvidíme, co to teda, jestli to bude správně nebo ne, hele, jo. Mask, stuck, tak schválně. Dáme tomu to dát tomu doktorovi. Jo? Oh. Jo, aha, že jeho maska je to totálně hrozně jako zúžená, nebo jak to říct, prostě, že ho bolí na tom obličeji. Tak si ji sundám, ne? A on proto nemůže mluvit, ježišmarja. Ještě debili. Právě mu mám tady vzít ten nožík, koukej, a právě mu mám pomoct, tak schválně. Ježiš, že mu usekneš hlavu, chudák. No ale teďka víme, že jo, kdo to je. Prej, že, no jasně, no. Čau, Pítre. A prej, že jsme mu teda pomohli, teda říkat, že skvělý. Takže mám jít ještě vejš a půjdeme teda na naší poslední nějakou operaci, nebo poslední věc, co bychom tady ráně měli dělat, takže uvidíme. Doktor Benley. Last patient will be the weird one. Ano, protože nejdivnější. She can't seem to scream anymore. Takže nemůže křičet. To bude zajímavý. Počkej, takže co to sakra bude? Black Canary! No jasně, já jsem si to myslel, že to bude Black Canary, když nemůže křičet. Hey, could you stick your tongue onto... Co to bylo? Oni právě řekli, že můžeš vytáhnout svůj jazyk. To vypadá fakt divně, Maky, víš o tom? Dobře. Dobře, takže jsme jí teda vytáhli jazyk a tím jakože my ho máme teda vyšetřit. Let's check out the floor to for fine items to help stay in your town. Takže máš nějaký věci na sobě? U sebe? Ne. Nikdy jsi měl nějaký... Jo, to jsem vyhrál, to je to z hraček. Aha, tak prý, že tady budou někde nějaký čtyři věci. Mám meč. No, tak zkus to dát na ten jazyk. Jazyk mečem, jo, zkus to. Že jí... Ne, pravím. Dobře, tak ona jí začala místo toho mlátit, dobře. Běhá za mnou? Jo. Tak musím umřít. Tak umři, dobrý. Máš ten meč furt u sebe? Jo, mám ho furt u sebe. Tak dobrý. Ono tam bylo napsáno, že právě máme ty věci dát na ten jazyk, abychom jí ho, jak to říct, vylepšili? Ne, to ne. Vylepšili? Zesílil, aby jí ten jazyk zesílil, to jsem chtěl říct. Hele, pravým tlačítkem můžeš to tam dát, počkej, když tam sem, ne, jak ti tam mám dát sakra tu envilku, jak to máme udělat? Co to mám vědět? Find four items to help strengthen her tongue. Tak to možná musíme najít všechny čtyři věci nejdřív, já mám dvě, nebo jednu teda, pardon, takže to je takový trošku jako zajímavý, že nevím, kde to máme teda jako jinde sehnat, možná jestli ještě tady někde venku, možná ty hračky taky maky budou voni. No tak jo, budíš mám hračky, ale co s tím? Já právě vůbec nevím. Joha, ne, tak to asi nebudou hračky maky. Já jsem instantně jako něco vzal do ruky. Jsou to jako malý dřevěný bloky to jsou, což je kravina, že jo? Víš, co je super, já jsem sebral nějakou věc, já nevím, jak to mám dát. Halo, pomoc! Jaký trošku divný, hele, zkus mi ten meč hodit. No, vždyť jsem to... Aha, mi to mohlo být všechno najednou.
Zajímavý. Teď už to vypadá... fakt divně. Jak ale i ty bloky tam měly být. Ježišmarja. Okay. A jako tím jsme jí pomohli, jo? No, nevím, no, jako moc mi to nepřijde, jako že bychom jí měli, nebo že jsme jí pomohli. Díky tomu, že jsme jí dali na jazyk tyhle ty věci, tak ona je teďko schopná prej teda křičet, jo? Já teda nevím, ale přijde mi to trošku divný, nicméně teda tohoto je prej konec rovnou, takže já teda jsem očekával, že získáme aspoň samozřejmě nějaký ten diplom, bohužel ani diplom jsme nedostali, tak je to docela zvláštní. Asi si ho nezasloužíme. Asi ne, no. Nevadí, nicméně lidi, tady to dneska ukončíme, bude to fakt asi dneska hodně krátký. Doufám, že se vám teda videjko líbilo, pokud ti hoďte like a my se uvidíme teda snad někdy příště u dalšího nějakého tréninku takhle, které se budeme třeba učit zase nějaký jiný povolání. Doufám, že akorát to nebude něco podobného, že budeme pomáhat superhrdinům zase jako dělat tu svoji vlastní práci. No, chápem se, co jsme dělali dneska. No, takže asi tak, my se uvidíme někdy příště a zatím čus. Čus.